Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 35, 42, 29, 33, 32, 62, 58, 47, 27, 53, 21, 54, 56, 71, 73, 10, 45, 36, 13 a číslo 46. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 1, 4, 3 a 3. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.